No, poslouchej! Make it out with. What the fuck? Počkej. Make it out with. Окей. Да я могу! Да могу тебя даже в негра превратить! Make it out with. Dneska je moderní suchý humor. Já mám suchý péro. Tohle tady nebude. Jedeme na výlet. Hele, nemáme ani vysílačky, ani nic nemáme, že ne? Nemáme? Nemáme? Ne, zatím ne. Výborně, ano. Tak pojď. Halo? Zdarek svině, přátelé. Tak je, hovno! Hovno, to je hovno. Komeňuáš, sídoje! No, gozaimasu. Jenom něco. Jenom Vypust to. A speedruny, čas. Já nevím, ale kdy jsme se vraceli nazpátek, to je jedno. Já jdu dovnitř. Čau, kluci, já jdu dovnitř. Hej, tanouky. Oh my god, no tak výborně, že tady máme rovnou vynáření, dámy a pánové. Extrémní záležitost na výšku. Co? 70 miliampérů. Wishy, mám 1.6 Kamera s roztypeřem. Outrest. Come get your love. If you live it that way, I'll come to borderline, but I'll go away. For you, I'll be looking out. No. You should not to the limit. This is where I say. Not a minute, put my heart to the limit, and this is where I stay. Ooh, I can go any further than this. Hej, bez tak ten výlet zase chcípnul, do prdele. A teď tady valec chcípnul taky, protože jdu přímo za ním, ne? Hej, Ondrášku, to si děláš prdel, to je fakt pravda, já jsem nekecal. Tak to si děláš prdel, ty vole. Jo, ty vole, ty jsi slyšel 100, to byly zvuky Mare jak v ulicích. Vole, kámo, co to je, kámo? Co to je za Terminátora? To si děláš prdel. Ještě ten motor, jedu, more, pryč, nevrátím se sem. Kámo, ne, kámo, ne, nezabije mě teď, že ne? Běž nahoru. Má cenu brát ten motor, ale já ho vezmu. Výborně, dobrá práce. Kámo, to jsem neviděl ještě. Ve hrách. Dneska večer Ještě přiletí další, ne? Nebo odletí, dobrý. rozbiju stůl a
Pochčuju koně. Já utíkám pryč, kámo. Takhle motory, s motorama jsem neutíkal ani ve školkách. More, dej si ten motor místo, vole, hadit Než to se přistane. Nastartuj. Pust tam turbo. To rád, že jsem se aspoň, že neprší, jsem se neupil. Hop, a jedeme a jsme pryč a jedeme a budeme pařit celý den. Kamo, já jsem to vyskrynu, ať máme informace nějaký, bude, cigánský. Kde jsi? Ty kokos! A jsme máme ho skryvanýho, takže teď o něm víme všechno. Že Biblí jako má rodinu, ale úplně v píči. Odmítáme. Pohoda. A bacha, tady budou chodit ty stromové, jak ožijou. Tady chodí hodně brzo, no. Takže 8 hodin máme, ok. Kámo, my nemáme ty vysílačky, ty vysílačky z vyše! To je jedno. Nalítnem tam, vole, a vyberem to. Celý sklad, vole. Nalítnem tam jak hovada. Podej, ruku mi podej. Flash mi. Okay. A teď... My jsme mrtví. Tak jo. Mám vajíčko. More, ona tam přijela ta loď, kámo, tam máš baterku, víš, vole. Tu je ta pičo! To byl repost. Počkej, já to Kámo, přeběhnu, jo? Já jsem tady vypil vajíčko úplně všude, kámo, úplně na obrazovce. Já to přeběhnu. Jdi do prdele, kurva! Přeběhnu, uhni. 3, 2, 1. Běžím. Kámo, já tady mám všude vajíčka, ale úplně všude. Jdu ho dát ven. Jdu rovně. Jdu na mi. Ne, prosím. A tu tam Ty krávo, já jsem fakt hodně ve slepý. Mám klíč. Pavouky, kámo, ty vole. A neříkej mi, že tě ten pavouk zabil. Haló? Pane Bílek, haló? Co si děláš, kámo, prdel? Hej, easter egg, tam je easter egg, já ho chci, ale. Počkej. Ono to žije? Ty to seš ty, ne? V tom kokonu, kámo. Ej, jak je, kámo? Chilluješ, dáváš si tam jointa, viď? Hotbox, úplně, to tam ta pára z tebe úplně leje, kámo. Ty A zjistil jsem jednu věc, poslouchej. Oni někdy ty včely fakt uletějí do prdele a nechaj tam ten úl. Jestli ho můžeš vzít, když jsi v Tesku a máš chuť na párky, tak si to vezmeš a odejdeš s tím. Nejsou vždycky u toho úlu, nehlídaj ho furt. Roaming locust? Nejsou včely, vole, to jsou nějaký brouci jenom. Nebo... To jsou včely. Ty vole, ne nějaká vole, ještěrka tačí, vole, takopisk pery, vole, mě nezabije, fakt ne, kámo. Aha, tak to je GG. Ho mám na hlavě, ty piče, já ho mám na hlavě, kámo, to si děláš prdel. Kámo, já jedu do píče.